Takže čau lidi, vítám vás z dnešního videa. Dneska je to společně s Marťou. Čau. Je to na můj pohled, takže jdeme si do terče. A já jsem tady Matičkovi postavil tank. Dávat nový. Takže čau lidi, vítám vás z dnešního videa. Další fail. Je to na Marťovo kanálu. Takže čau lidi, vítám vás z dnešního videa. Dneska je to společně s Marťou. Čau. Na můj kanál. Matičku, zatím jsem trefil všechno. Podívej se na můj terč. Tak se podívej na můj terč. Zase kriplík. Zase kriplík. Kriplíku. Buziku. Když tak lidi. Ty jsi retard. Ještě druhá strana. Děláš. Střílel na terč. Ej, nakraň mi. Jsi hajzlík. On je vyčuranej. Jo, ale aspoň mi to čistí, kolik mám. Ještě dva. Co? Nelítej mi tam, to se nesmí. To se nesmí. Já už by mi ho fígl, co vždycky nabere šípy ode mě totiž. Kde střílíme. Kde šly šípy. Kolik tam máš šípů? Co? Kolik máš šípů, sakra, v tom? Kde to koukáš? Chtěla jsem to žádnou. Jsi nějaký sebral. Protože jich tam máš strašně moc. No, tak mi je tam zase vrát. Ale když jich máš Dělej, strašně. vrát je tam. Půlku. Ne, celý, co jsi mi sebral. 8 šípů se nechám. Dělej. Tak počkej, já ti to tam nastřílím. Ne. Dej to tam. Do toho dispenzeru. Dej to do toho dispenzeru. Tak mě nekrát. 2, 7, 6, 5, Dobré. 2, 4, 6, 5, what the fuck. Moje aplikace. Teda YouTubeko. Nemáte čo videa? Thompson 1, to neznáš. Koho? Thompson 1. No. Lidi, já si zahraju Hide Lower. Ne, teď je to tam mělo napsat, že se nám líbí. Jenom si Hide Gangnam Style má 823 000. Tohle mám nic, zapra. Vysa. Pinkrohaso. Labrador má milion. Milion lidí chce Labradora. Street Fighter 5, nějaká hra. Versus volejbal. Volejbal, to je míň, to promiň. To je má víc. No, to má mít. Tak nemá. Jo, tady to je vždycky ty kify tam. Co, komentuju se videa? Jsem buzík. Přesně. Ale teď mi to napsalo líp. Až teď. Jo. Já už dal asi třetí hru v Hide Lower. Snad to je nějaká divná hra. Ne, není. Hrají to i youtubeři. No a. Suárez má. Jo. Kasička. Jo, míň. Tady jsem měla 1,5 milionu. Jo, jak mám rekord. Přátelé, friends. Kroso. Panigania. Má mi být. Teda míň.
Cože? No, cože, 10 bodů. A já už jsem dostal fakt 10. Takže tohle je dnešní video všechno. Doufám, že se vám líbilo, dejte mi like, odběr, sdílejte mezi svými přátelé, napište nějaký komentář a čau.